na 20. červen 2020. Tak hned to na polském území. No, Jarnutovek. Jarnutov. Taková mini přehrada. Zachytním potom. Já už si jdu natočit ten název. Tam je na vrchu, no. To vidím. Tak voda trochu opadla, ale zase přidává na deště, tak snad se to nám zvedne. Ale to tam mají zatraný, že? Zvrchu. Zatravený. Tak jo, všecko od té hardware store, jak... Jo, tam ten bylo... voda z lesa. Z lesa, všecko ty haluze, ty maličké haluze. Ale tam ještě potom, točíte. Jo, jo, točíme, točíme. Točíme po těch Bubraví, teď se kolem stájí. No, teď se přemístíme do Zlatý hor na Zlatorudné mlýny. Zlatorudné mlýny Zlaté hory. Tak nám ten dešť ustává, voda klesá, pokračujeme směr